Tak jsem byla na tu sobotu velmi zvědavá. Doufám, že vy taky a že vám ten víkend nastartoval nějak hezky. Tak se na to pojďte podívat. Základní kartou pro sobotní pohodu je naprosto nepohodová pětka poháru. Depresivní, smutná, tmavá, taková přepálená do té negativity. Ale u ní máme slunce. A mám pocit, že jde o vyřešení těch všech smutků. A také nové nabídky citů. Pro někoho možná až láskyplné nabídky. Velmi milá lidská společnost, která něco zahojí, vyhladí. Myslím, že ta deprese nám tu jde jako základní téma, protože se nám ukazuje nám prstem na to, co kdysi nebylo úplně v pořádku, to můžeme teď cítit, ať už to má jakoukoliv formu, možná vzpomínka na těžké časy, nebo nějaká faktická připomínka, ale už u toho také máme vidět to, jak je dobře, že jsme se tím prošli, protože nám to dalo něco mnohem cennějšího. Cena slz je známa. Tady vidím důvody, proč už nemusím být smutná, proč je něco odžito. Skoro z toho mám pocit jako takový čas zlomu, ve kterém definitivně zešedne minulost a chytíme druhý dech na nové životní cestě, v novém směru, s novými myšlenkami, záměry, cokoliv to může být. Celkově to velmi odpovídá té červnové energii. A když se vrátím ještě k tomu smutku, tak k tomu problému, spíš bych to definovala jako problém, tak se to může týkat nikoliv nějakých krátkodobých záležitostí, ale spíš nějakých delších, nakupených, nevyřešených problémů, které zatěžují. Byť třeba nenápadně, jenom tím, že nám to zhoršuje náladu, že to za sebou táhneme a nechce se nám to řešit, nebo to neumíme řešit, tak v tuhle chvíli to tak nějak bude vidět, ukáže se, kde to hnisá a nějak se to otevře. A ta rána se tím začíná hojit a pomalu přestává bolet. Může to také upozorňovat na to, že jsme dnes obdrželi mimochodem nebo čistě cíleně nějakou dobrou radu od někoho. Jak si s duševní nepohodou poradit? Jak vyřešit tenhle zapeklitý, někde zasunutý problém? A u toho mám pocit, že ta rada byla nejspíš jednoduchá jako facka. Možná jste dnes sami otočili hlavu jiným směrem, protože už vás to smutnění nebo tahání té koule u nohy přestalo bavit. Pochopení souvislostí tu přichází skrze uvědomění si, že jsme možná na něčem lpěli a to bylo tak lepivé, že to sedělo jako žába na prameni našemu štěstí, rodinné pohodě, tomu, co máme rádi, co potřebujeme, takové té až životní pohodě. Jde mi k tomu i ublíženectví, pocity křivdy, kdy se nemůžeme smířit s nějakou situací a požadujeme spravedlnost, umanutě spravedlnost. A budeme tak dlouho ukřivdění a tak dlouho smutní, až to někdo uvidí a nejlíp ten osud a zjedná nápravu. No ale takhle to nefunguje. Tím jsme jenom upozorňovali na sebe tím voláním po té spravedlnosti. A tohle se dneska může zlomit. Jednou pochopíme, že už to tak být nemusí. Možná se stalo něco, co vám otevřelo oči. A uvolnilo se to. Netřeba nic zjednávat. Protože za to kolem a kolem to není naše věc. Lpění tady nahrazuje oslava přítomnosti, oslava pochopení. Něco třetího v uvozovkách nám vstupuje do životní situace a přináší řešení nějaké dvojici, my a něco, nebo a někdo. A to třetí je buď osoba, rada, prožitá situace, nebo to náhle uvědomění. Zmoudřili jsme. A k tomu pozitivnímu závěru týdne přináší navíc princ poháru živou vodu, hravost a možná nové nápady na život. Takže jasně uvidíme, že tohle bylo ono, protože nám to otevřelo dveře nebo okno do zahrady a přineslo čerstvý vzduch. Tak krásnou sobotu.